So, last two sessions we spoke about the characteristics of bhakti. We spoke, yeah. Minulé dvě lekce jsme mluvili o vlastnostech bhakti. We spoke about the cause of bhakti. Mluvili jsme o příčině bhakti. We spoke about who can give bhakti. Mluvili jsme o tom, kdo může dávat bhakti. We spoke about how bhakti is independent. O tom, jak bhakti je nezávislá. And how bhakti does not depend on purity and faith to start bhakti. A jak bhakti nezávisí na čistotě a víře, aby jsme s ním mohli začít. Do you remember anything? Pamatujete si z toho něco? Whatever you remember, please share. Řekněte něco, co si pamatujete. What struck you the most? Co vás nejvíc zaujalo, ohromilo? Buddha Samatama Shrochitaka, Smatsarvishu Bhutishu Bhakti Malavate Para. Yes, this Bhakti is independent because first of all we achieved Brahman Bhuta, Yeah. after Buddhism, Asimoha, Shama, Samadhi, Bhakti, Bhagavan, Samchila, Ahangaram, Bhakti. Říkám, ničem nemám a šántu, Brahma Bhuja Kalpete. Before this, Brahma Bhuta Prasanatha Mashutaka. So first of all, we attain this Brahma Bhuta position, and then Sarabhuteshu, and then my Bhakti Mabhate Param. Bhaktama Vijana Chasti Tattva. So on, so on. So this is 18th chapter. So we must first purify ourselves, come to the Brahmabhuta platform, and then we realize we are not this body. Takže nejdříve se musíme očistit, aby jsme se dostali na úroveň Brahmabhuta, potom si uvědomíme, že nejsme tohle tělo. And then we must to start to see Krishna everywhere in this world. Pak musíme začít spatřovat Krishnu, vidět Krishnu všude v tomhle světě. Because as Paramatma is everywhere. Protože jako Paramatma on je všude. And then we must realize that this Paramatma is an expansion of Krishna. A potom si musíme uvědomit, že to Paramatma je expanzí Krishna. And we develop love for Krishna. Then we develop love for Krishna. A potom rozvineme lásku k Krishnovi. That's the process. Tak to je ten proces. And today we will start to explain the beginning of that process. A dneska začneme vysvětlovat začátek toho procesu. Anything else you remember? Ještě něco si někdo? Yes. Že ta podaná, když děláš tu službu, takže pak přijde jako to tak jnana, vairagya. And when we perform bhakti, then we get also jnana and vairagya. Okay, a byproduct of bhakti is jnana, knowledge. Ano, vedlejší produktem bhakti je jnana, poznání. And because of the achievement of that knowledge, we become detached from this world and attached to Krishna. Protože jsme dostali to poznání, tak se odpoutáme od tohoto světa a připoutáme k Krishna. So that is a byproduct of devotional service. Takže tohle je vedlejší produkt toho dané smrti. And knowledge and attachment, if we try to develop it separately, Pokud se bude někdo pokoušet rozvinout poznání a odpoutanost oddělení, it will not lead to bhakti, tak to nepovede k bhakti and it will not lead to liberation. a nepovede to k osvobození. Because real liberation is Krishna consciousness, realizing that one is a spirit soul. The spirit soul be situated in one's relationship with Krishna. That's liberation. That's beyond liberation. Takže osvobození znamená, že
Kdy nejdříve realizujeme, že jsme duše, že máme vztah s Krišnou a tohle to je ještě, to je skutečné osvobození, to je ještě nad osvobození. So, okay, yeah. A ještě možná tam byl nějaký ten bod, že vlastně ta čistá na nás, že i když ty jako nejsi čistý uvnitř, tak když jako to děláš s tím motivem jako potěšit Krišnu, takže to je jako že se taky počítá jako to, je důležité ten motiv. And also I remember that even if you are not pure inside completely, if you have pure motive to please Krishna, then it's also counted pure service. Right. Pure devotional service is of two kinds. Čistá oddaná služba je dvou druhů. When one's heart is completely pure and one serves Krishna, then the service is naturally, spontaneously pure. Když někdo je úplně čistý v srdci a slouží Krishnovi, tak jeho služba je přirozeně spontánně čistá. But if we are not on that platform, A když my nejsme na té úrovni, then we have to follow the instructions of the spiritual master, perform Vaidhi sadhana bhakti. tak musíme následovat pokyn duchovního mistra a vykonat Vaidhi sadhana bhakti. And our purity lies in following these instructions only to please Krishna and not asking something in return. A naše čistota spočívá v tom, že děláme jenom pro potěšení Krišny a nežádáme za to nějakou odměnu. A very good point. To je velice dobrý bod. Someone asked Srila Prabhupada, how many pure devotees are there in ISKCON? Někdo se zeptal Prabhupády, kolik je v ISKCONu čistý oddaný. And Srila Prabhupada turned to his secretary, how many devotees do we have now in ISKCON? A Prabhupáda se obrátil na sekretáře, kolik máme teď v ISKCONu oddaný? He considered them all pure devotees because they were all dedicated to the mission and the service. Takže on je všechny považoval za čisté oddané, protože byly odevzdány té službě a misi. So, thank you. Now, Děkuju. Srila Vishwanath Bhakti Thakur, he compared the grow of bhakti to a creeper in the heart. Vyšnačekáty přirovnává růst bhakti, jakože je to rostlinka rostoucí v srdci. A creeper in the heart which grows in the field of the heart, in the world of the heart. Popínavá rostlinka, která vyrůstá z té půdy toho srdce. And this creeper will grow when the devotee does not seek to get any fruits from the bhakti. Ta rostlinka poroste, pokud oddaný netouží po nějakých plodech z té bhakti. And the only fruit or the only result he wants is bhakti. Jediný plod, jediné ovoce, které chce, je bhakti. And he compares such devotees as bees. Bees. Přirovnává takové oddané ke včelám. Bees who desire to taste the nectar. Ke včelám, které chtějí ochutnávat nektar. But this creeper will only grow when one has a favorable attitude towards devotion to the Lord. A ta rostlinka poroste pouze tehdy, když osoba má pozitivní přístup k oddané službě. So if we have that pure attitude to please only the Lord, without us asking something in return, and we want to do this always, Když máme ten čistý postoj, že chceme pouze těšit Pána a tenhle postoj si udržíme stále, that will make the heart soft.
způsobí, že to srdce vznikne. The heart will lose its iron-like material qualities. To srdce ztratí svoje ocelové hmotné vlastnosti. And will develop the qualities of pure gold. A rozvine vlastnosti čistého zlata. So we have again the verse of Srila Goswami, Tady začneme s tím veršem Ruky Goswami. because Srila Vishwanath Bhattacharya always meditates on the writings of Rupa Goswami. Že Vishwanath Chakravarti neustále medituje o tom, co napsal Rupa Goswami. He's a foremost Rupa Nuga follower of Srila Rupa Goswami. Je nejpřednější následovníkem Rupy Goswami. And we are also supposed all to be Rupa Nugas, followers of Rupa Goswami. My také máme být Rupanugové, následovníci Rupy Goswami. So Ada Sraddha Tata Sadhu Sanghatya Bhajana Kriya. That's the beginning of the process. First there is some faith. Takže to je začátek procesu. Nejdřív je tam nějaká víra. One hears from a Swami Někdo poslouchá nějakého svámi or another devotee. nebo jiného oddaného. And one thinks, maybe yes, maybe that's true. Napadne ho, no, ano, možná je to pravda. Some faith is there. Je tam nějaká víra. And they start to associate with devotees, comes to the Sunday feast. Osoba se začne združovat s oddanými, přijde na nedělní hosty. And he sees these devotees, they look happy and they are very friendly. Že oddaní vypadají šťastně a jsou přátelští. And then one becomes interested to learn from them how to practice devotional service. Pak se ta osoba začne zajímat, chce se od nich naučit, jak praktikovat oddanou službu. And one takes guidance of a spiritual master. A přijme vedení duchovního mistra. And the spiritual master explains them how to perform devotional service. A duchovní mistr vysvětlí, jak dělat oddanou službu. And this performance of devotional service is called Bhajana Kriya. Toto vykonávání oddané služby se nazývá Bhajana Kriya. This Bhajana Kriya, this performance of devotional service has two levels. Toto vykonání oddané služby Bhajana Kriya má dvě úrovně. The first level is Anishtita Bhajana Kriya, or unstudied devotional service. První úroveň je Anishtita Bhajana Kriya, nebo je nestálá oddaná služba. And the next level is studied devotional service, Nishtita Bhajana Kriya. A další úroveň je stálá oddaná služba, nebo je Nishtita Bhajana Kriya. So, in the beginning, we follow Vaidhi sadhana bhakti. Na začátku následujeme Vaidhi sadhana bhakti. By following, Vaidhi means rules and regulations, Vaidhi znamená pravidla a regulace. which are, and these rules and regulations we follow on the instruction of the spiritual master. Tyhle pravidla následujeme na pokyn duchovního mistra. The spiritual master says, you should chant Hare Krishna. Duchovní mistr řekne, měl bys zpívat Hare Krishna. 16 rounds follow regulative principles. 16 kol a následují regulativní. Do everyday Guru Puja, Každý den dělej guru. attend Mangala Arti, Choď na Mangala Arati. take a bath in the morning when you get up, A ráno, když vstaneš, tak se vykoupej. and pray to the deity. Modli se k božstvu. Hear Srimad Bhagavatam, Poslouchej Srimad Bhagavatam. go out on book distribution. Choď rozdávat knihy. So many instructions Tolik pokynů. but we follow them on the impetus for doing it is pleasing the spiritual master. A ta motivace, proč to děláme, je, že chceme potěšit duchovního mistra. And if we start to do that, A když to začneme dělat, and we become steady in following all these regulations, we are able factually to follow them, a když potom se staneme stálými v tom následování těchto pravidel a skutečně jsme schopni je následovat, that is nishtita
Bhajana Kriya. Then one becomes steady in one's devotional service. To je právě už ta ništita, stálá odaná služba. When it's unsteady, Dokud je nestálá, then we will see tomorrow there are 6 kinds of unsteadiness that we get in the beginning and that we need to overcome. to si řekneme zítra, takže dokud je nestálá, tak je tam 6 takových druhů nestálosti, které se u nás projevují a které musíme překonat. And when you become steady in devotional service, then you have to come to the level that the heart becomes purified. That's the next level, and that's anahta nivritti. A když se stanete tedy stálí v té oddané službě, tak potom musíte dojít na další úroveň, kde se očistí srdce, a to se nazývá anahta nivritti. Anahta nivritti you can only enter when you start to give up your offensive mentality. Na úroveň anahta nivritti můžete vstoupit pouze tehdy, když se vzdáte své přestupkové mentality. What's a sign you have given up these offenses? Jak poznáte, že jste se vzdali těch přestupků? One should be more humble than grass on the street, Měli byste být pokornější než tráva na ulici. and more tolerant on a tree. Snášenlivější strom. One should give all honor to others and not ask honor for oneself. Zdávat veškerou úctu ostatním a nežádat žádnou úctu pro sebe. In that state, one can chant the holy names constantly. V takovém stavu můžete zpívat svaté jméno neustále. How to come to that level, we will discuss probably Wednesday, Thursday. A jak se dostat na tohle úroveň, budeme probírat si ve středu nebo ve čtvrtek. But now we come to the first point. We start to practice devotional service on the instruction of the spiritual master. Teď jsme na té úrovni, že začínáme praktikovat oddanou službu na pokyn duchovního mistra. What is this Vajana Kriya? Co je to ta bhajana kriya? Mostly when we follow Vaidhi Bhakti in the beginning, Většinou, když následujeme Vaidhi sadhanu na začátku, externally we do service, tak vnějšně děláme službu, but internally the devotion is not yet there. ale vnitřně tam ta oddanost ještě schází. So it's Bhakti is described as devotional service. Bhakti se popisuje jako oddaná služba. So we do the external, the service, but the devotion, the love is not yet there. My děláme jenom to vnější, tu službu, ale ta vnitřní, ta oddanost tam schází. So the devotional feeling is not yet there. To cítění oddanosti tam ještě není. So Ramananda Prabhu in New York said to Srila Prabhupada, Jednou Brahmananda Prabhu řekl Šrila Prabhupádu. in the beginning they called Srila Prabhupada Brahmaji, Swamiji, I mean. Na začátku oni mu říkali Swamiji. And Ramananda said, Swamiji, you want us to bow down for you, but I don't feel bowing down. Tak Brahmananda říkal, Swamiji, vy chcete, aby jsme vám dávali poklony, ale mně se to nechce dělat, necítím, jako, že bych to měl dělat. And Srila Prabhupada said, just bow down, the feeling will come. Prabhupada řekl, no, jenom se pokloň a to cítění přijde později. So this Vajana Kriya is like that. We do externally the service, Tato bhajana kriya je taková, my vnějšně děláme službu, but it starts to purify our heart. ale ono to začne očišťovat naše srdce. And slowly, through the years, the feeling will come. A postupně během let, tak to cítění přijde.
unfortunately, it doesn't happen overnight. Na neštěstí to nepřijde za jednu noc. But like you mentioned, if you perform pure devotional service, you follow these rules and regulations just to please the spiritual master who is a representative of Krishna. And you are very sincere in it, it can go very quick. Ale jak jsi říkal ty, když děláš reálnou službu s tou jedinou motivací očišťovat, jako potěšit duchovního mistra a děláš to velice jako vážně, upřímně, tak ten proces může jít velice rychle. So when we start to follow these rules and regulations, this Vaidhi sadhana bhakti, then this kripa start to grow. Když začneme následovat Vaidhi sadhanu, pravidla a regulaci, tak ta rostlinka začne růst. And the kripa means from the seeds comes two leaves. Ta rostlinka nejdříve vyklíčí a vyrostou z toho takové dva lístečky. And the names of the leaves are on the screen, Klesagni and Subhada. A tyto dva lístečky se nazývají Klešagni a Shubhada. So the first leaf is Klesagni and the second is Subhada. První lísteček je Klešagni a druhý je Shubhada. Klesha, suffering. Kleša znamená utrpení. What does Agni mean? Co znamená Agni. Co je Agni? Fire? Fire. Agni je oheň. It burns the suffering away. To znamená, že on to utrpení spálí. Klesa Agni. Kleša Agni. Klesagni. Klešagni. Yeah. And then the second is Subhada. A druhý je Shubhada. What does Subha mean? Znamená Shubha. Good, auspicious. Dobrý nebo příznivý. And Da? A dá znamená Ananda. Gift. The Dami Buddhi Yogunam Da is giving. Dá znamená dávat. So but when attains auspicious qualities, it gives auspicious qualities. Znamená, že dává příznivé vlastnosti. But these leaves, because Srila Vishwanath Thakur is detailed, you have these leaves, and you have the upper side of the leaves and the downside of the leaves. Vishwanath to popisuje velmi podrobně a precizně a on vysvětluje, že ty lístečky mají, každý z nich má dvě strany, horní a spodní strany. He said the downside of the leaves is Vaidhi sadhana bhakti. Říká, že ta spodní strana listu je Vaidhi sadhana bhakti. So the feeling is not yet there. Takže to cítění tam ještě není. But the upper part of the leaves Ale ta vrchní část listu is with raga, with feeling. je s rágou, je s cítěním. Then it becomes spontaneous. We become attracted. We want to do it. Tak se to stane spontánní, jsme přitahováni, chceme to dělat. So we learned that also in Nectar of Devotion, this. To stejné popsané v Nektaru oddanosti. That so this is the level of sadhana. This happens on the level of sadhana. To se děje na úrovni sadhany. This sadhana starts with bhajana kriya. Sadhana začíná s bhajana kriyou. Is first anishtita, unsteady. Nejdříve je tedy nestálá aništita. And we will speak about tomorrow in detail. My rozebereme podrobně zítra. And then nishtita, one becomes steady. Potom je tedy ništita, jste už stáli. And then when it comes to anartha nivritti, then the purification of the heart starts. Tak se dostanete na anartha nivritti, pak začíná očišťování srdce. It's not that everyone who joins our movement comes to anartha nivritti immediately. That can take some years.
Není to tak, že každý, kdo přijde do tohoto hnutí, okamžitě je na úrovni anarchanivati, to trvá nějaké roky. We see sometimes devotees joining the brahmacharya ashram. Někdy oddaní se připojí do brahmachari ashram, And they go out on the book distribution. jde do knihy, And they do that 3-4 years. dělají to 3-4 roky, And then they give up everything and they leave the movement. tak si ho nechají a odejdou z nich. That means they have not entered really anartha-nivritti. Znamená, že nevstoupili na úroveň anarthanivati. Because when you enter anartha-nivritti, the heart becomes pure. Že když vstoupíte do anarthanivati, tak to srdce se očistí. And you feel more happy and more happy. Cítíte se více a víc šťastný. So that's an important point to understand. Tak tohle je důležité, abychom pochopili. We will explain that also in terms of Harinam Chintamani, in terms of the chanting of the holy name. Budeme o tom mluvit i v souvislosti s Harinam Chintamani, se zpíváním svatého jména. But when the process of anartha-nivritti is finished, then nishta, finally the heart is pure. A když ten proces anarthanivati je u konce, tak pak jsme na úrovni ništa. Konečně srdce je čisté. After nishta, you enter spontaneous devotional service. Po úrovni ništa vstupujete na úroveň spontánní odanosti. And then surely you become attracted to Ruchi. A pak ruči, máte velkou chuť And you find Krishna in the heart. a najdete srdci Krishna. You think always of Krishna in the heart. A neustále myslíte na Krishnu v srdci. Then Krishna reveals his form, his qualities and so on. A potom Krishna vyjeví svou tvorbu, vlastnosti a tak dále. And he reveals his aprakat lila in your heart. Transcendental television, Srila Prabhupada said. A potom vám vyjeví v srdci svůj aprakatarilu, jak Srila Prabhupada říkal, to je transcendentální televize v srdci. And then you come to Bhava, the beginning of love of God. A pak přijdete na úroveň bhávy, počáteční lásky k Bohu. In Nectar of Devotion, we heard Bhava is moksha laguta krit. It's beyond liberation. V nektarovanosti je popsáno, že bháva se nazývá moksha laguta krit, neboli je nad osvobozením. But also Sudurlabha. Další vlastnost je sudurlabha. What does that mean? Co to znamená? Very rare. Yes. Sudurlabha znamená, že je velmi vzácně dosažitelná. And when this bhava becomes condensed, Když ta bháva se ještě víc zahustí, then we come to the level of love of God. se dostaneme na úroveň lásky k Bohu. Yeah. And then it's finished. A pak je co? Je konec? No, there are 7 stages of love of God. Ne, láska k Bohu má 7 úrovní. Yeah. Anyway, but at that stage, one feels Sandhyarananda Visheshatma, condensed bliss. A na té úrovni osoba zažívá Sandhyananda Visheshatma, neboli intenzivní bláženost. Then Sri Krishna Karshani, one becomes one attracts Krishna, one controls Krishna. A další vlastnost je, že taková oddaná služba přitahuje Krishnu a ta osoba vlastně začne Krishnu ovládat. First, Klesha Agni. Klesha means suffering. Takže teď se vrátíme k tomu Klesha Agni. Klesha znamená utrpení. But what are these kleshas? Co jsou ty kleši? These are the causes of our suffering factory. Jsou ve skutečnosti příčiny našeho utrpení. And then Srila Vishwanath Thakur says there are 5 kleshas, 5 causes of ignorance.
Yeah, causes of suffering or forms of ignorance. Aha, takže Vyšla Čakravarti vysvětluje, že existuje 5 příčin utrpení, nebo když se dá říct, že 5 příčin nevědomosti. The first cause is avidya or ignorance. První příčina je avidya, nebo nevědomost. What does that mean? To znamená, It means you start to take the impermanent for the permanent. to znamená, že si začnete plést trvalé s pomíry. You start to mistake what is full of misery to be blissful. Takže si myslet, že to, co je plné utrpení, je blaženost. You start to take the self for what is not a self. Začnete si myslet, že vy jste to, co nejste. So avidya comes because we have forgotten Krishna. Takže ta avidya přichází, protože jsme zapomněli na Kršnu. And we have forgotten that Krishna is the source of everything and therefore the enjoyer. Zapomněli jsme na to, že Kršna je zdroj a proto zároveň poživatel všeho. But we think ourselves the enjoyer. Ale my si myslíme, že my jsme ten poživatel. And we try to get happiness in this world permanently. Pokoušíme se získávat v tomto světě permanentní štěstí. When in the Mahabharata, Yudhishthira Maharaj was asked by the Yaksha, Jednou v Mahabharatě se Jakša zeptal Yudhishthira Maharaja. the Yaksha was Dharmaraj personified. Ten Jakša byl vlastně osobním Dharmaraj. And he asked Yudhishthira Maharaj, what's the most amazing thing in this world? Tak se zeptal, co je ta nejúžasnější věc v tomto světě? Datta. And Yudhishthira Maharaj replied, the most amazing thing is that everyone tries to settle in this world permanently and try to become permanently happy in a temporary world. Maharaj odpověděl, že nejúžasnější věc je ta, že každý se pokouší žít v tomto světě permanentně, si tady zabydlet a permanentně si tady užívat. Datta. So this is the cause of a second kind of ignorance or klesha. Takže toto je druhá příčina nevědomosti nebo kléši. It's called here asmita, Druhá příčina se nazývá asmita, false ego. falešné ego. By that false ego, one identifies with the body, Díky tomu falešnému egu se stotožňujeme s tělem. and we think, yes, this is me, this body, Myslíme si, tohle tělo jsem já and this should become mine. I want to enjoy it. a tohle by mělo být moje, já si to chci užívat. The false I and then mine comes. Jde falešné já a moje. And when you identify with the body, Když se stotožňujete s tělem, then you want, of course, what gives pleasure to the body. I like that. tak chcete získat to, co těší to tělo, tohle se mi líbí. That I become attached to that. Tak se toho připoutám. I want a lot of wealth and sense gratification. Bohatství, smyslový požitek. And everything that obstructs me to get that, A všechno, co mi překáží v tom, abych to získal, I hate. tak to nenávidím. I'm averse. Jsem proti tomu, mám averzi. So raga and dvesha. Takže to je rága a dvejša. And finally, A nakonec abhinivesha. abhinivesha, Because one is the body, and the body dies, we think, I'm dying. protože si myslí, že já jsem tělo a tělo umírá, tak on si myslí, já umírám. But the soul is eternal, does not die. Duše je věčná, neumírá.
So these are the 5 kleshas. To je těch 5 druhů klešů. And from one illusion comes another. A z té jedné iluze pochází další. That here, that is the explanation. Tady je, vidíte, vysvětlení k tomu. That's what I've explained. To je to, co už jsme teď řekli. So Vishwanath Bhakti says these 5 forms of ignorance Ty říkáš, že těchto 5 příčin nevědomosti. they are clouds of ignorance covering the spirit soul. We cannot understand who we are. To jsou mraky, které zakrývají tu duši a proto nemůže pochopit, kdo je. And this ignorance, he says, is of 3 types. On říká, že ta nevědomost je 3 druhů. That first one does not know the true spiritual nature of the holy name. This is from Harinam Chintamani. To je přece z Harinama Chintamani, takže první nevědomost je nevědomost, že neznáme skutečnou duchovní povahu svatého jména. So we know that's the cause of this offense to the holy name, that one thinks that the holy name is chanting the holy name is exaggeration or imagination. Takže to je jeden z těch přestupků, že si myslíme, že svaté jméno, jako sláva svatého jména je přehánění nebo výmysl. It's because one does not know who Krishna is and how the holy name is identical to Krishna. Protože my nevíme, kdo je Krishna a nevíme, že jeho jméno se od něj neliší. And the second is one who does not know that Krishna is the Supreme Lord. Že ta druhá příčina nevědomosti je, že osoba neví, že Krishna je nejvyšší pán. He will worship and chant names of demigods. Je třeba uctívat polobohy a zpívat jejich jména. And because one does not know who Krishna is, the third ignorance comes by that we don't know who we are, that we are a part of Krishna. Protože my nevíme, kdo je Krishna, tak z toho pochází ten třetí druh nevědomosti. Nevíme, kdo jsme my. Že my jsme neoddělitelnými částičkami Krishna. We don't know that Krishna is a controller of everything material and spiritual, and that I'm the controlled. Nevíme, že Krishna je vládce všeho duchovního i hmotného a že já jsem ten, kdo je ovládán. We don't know that Krishna is transcendental, cannot never be in illusion. Nevíme, že Krishna je transcendentální a že nikdy nemůže být v iluzi. But we are controlled by illusion. Ale my jsme ovládáni iluzí. And therefore, because we don't understand our relationship with Krishna, Proto, protože nechápeme náš vztah s Krishnou, we seek our happiness elsewhere. tak hledáme štěstí jinde. We seek our happiness in this world, Hledáme štěstí v tomhle světě, temporary world. dočasném světě. Dukkhalayama Shashvatam Krishna means To říká Dukkhalayama Shashvatam. full of misery and temporary. Plný utrpení a dočasný. Now, this is in relation to the holy name, but we can see it's the same principle. Tento popis těch 3 druhů nevědomosti se týká svatého jména, ale vidíme, že ten princip je stejný. So we forget ourselves because we forget Krishna. Zapomeneme, kdo jsme, protože jsme zapomněli na Krishnu. And Lord Brahma explains the same thing in the second canto of the Bhagavatam. Pan Brahma vysvětluje úplně tu stejnou věc v druhém zpěvu Bhagavatam. Before he starts creating the living entities and giving bodies to the souls who were sleeping before. Předtím, než začal vytvářet těla živých bytostí, aby jim udělil ta těla, protože oni předtím byli v tom spánku.
he created an atmosphere in which the spirit souls in these material bodies can experience material existence. Takže on nejdříve vytvořil atmosféru, ve které ty duše v těch hmotných tělech potom byl. In which they can experience material existence. Aha. Atmosféru, ve které budou moci zažívat hmotnou existenci. So it's an atmosphere of illusion. Takže to je atmosféra iluze. That the soul must be put in ignorance. Ta duše musí být uvedena do nevědomosti. If you know you are a spirit soul, a servant of Krishna, you have nothing to do with this material world, you will not have a material experience. Kdybys věděl, že jsi duchovní duše, nejsi tohle tělo, částečkou Kršny, bys nezažíval, neměl bys ten zážitek hmoty. So therefore he creates these 5 forms of illusion. Proto on vytvořil těchto 5 druhů iluze. And the first illusion is called tamas. První druh iluze se nazývá tamas. Tamas means I forget Krishna. Tamas znamená, že zapomenu na Kršnu. That's the beginning. To je začátek. That's the cause of all our illusion. We forget Krishna. Příčina všech našich iluzí, že jsme zapomněli na Kršnu. It's the root cause. To je kořen. So how to destroy the root cause? Tak jak zničit ten kořen? Manmana, always think of Krishna. Manmana, neustále mysli na Kršnu. That creates the root cause of all our suffering. To je ten kořen našeho utrpení. Because if we forget Krishna, then the second illusion comes, moha. Protože když zapomeneme na Kršnu, tak přichází druhá iluze, neboli moha. We forget our identity, we forget who we are, a servant of Krishna. Zapomeneme svoji identitu, kdo jsme, že jsme služebník Kršny. And we accept the material body and we think, that's me. A přijmeme hmotné tělo a myslíme si, to jsem já. I'm the enjoyer. Já jsem poživatel. So one forgets his constitutional position. Takže zapomeneme na své konstituční postavení. Constitutional position means Krishna is the Supreme Lord Konstituční postavení znamená Kršna je nejvyšší pán. and I'm his servant. Já jsem jeho služebník. And I engage in loving service to Krishna. That's my original activity. A já se zaměstnávám o dané službě Kršnovi a to je moje původní činnost. But if you forget Krishna, then that's all forgotten. Ale když zapomeneš na Kršnu, tak všechno tohle je zapomenuto. So Krishna does not exist. Kršna neexistuje. And that's everyone in this world is like that. A všichni v tomhle světě jsou takoví. That everyone has forgotten God. Všichni zapomněli na Boha. And they think we are the enjoyer. A myslí si, já jsem poživatel. And we create a false I. A vytvoříme si falešné já. So this tamas, Takže ten tamas, that in the previous presentation was called avidya. v tomto jiném popisu se ten tamas nazývá avidya. And moha, the accepting of a false body, of a body as oneself, A moha neboli přijímání těla jako sebe sama, is called asmita. tam v tom druhém se nazývá asmita. The acceptance of a body and thinking oneself, I'm the enjoyer. This body is meant for my enjoyment. Přijímání sebe jako těla a myslíme si, toto tělo je pro můj požitek. And I want this to become mine for my enjoyment. Já chci, aby tahle věc se stala mojí, pro můj požitek. Mahamoha, Tak to je mahamoha. great illusion. Velká iluze. That's mine. To je moje. And that's our cause of suffering. A to je ta příčina utrpení. If you have a brand new car Máš nový auto, and someone makes a little scratch on it, někdo ti ho trošku škrábne.
You feel the pain, my car. Cítíš tu bolest, to je moje auto. And the suffering starts. A začne utrpení. And that suffering culminates. That's the beginning of Tamishra, suffering. A tohleto vlastně je začátek dalšího stupně, neboli támisa, neboli utrpení. Why do we suffer? Proč my trpíme? Because of this raga, this attachment. Kvůli té ráze, nebo je to připoutanost. Raga and dvesha makes us suffering so much. Rága a dvesha způsobí člověk utrpení. And finally it ends up in Andatamishra, A nakonec to všechno skončí v Andhatámišře, fear of death. neboli strachu ze smrti. I think I'm going to die. Já si myslím, že teď zemřu, Because the body dies. protože tělo umírá, But the soul is eternal. ale duše je věčná. So these are 5 causes of suffering. Tak to je těch 5 příčin utrpení. Yeah. Here explained also A tady je to taky vysvětleno. that so anarthanivritti, or the purification of the heart, means the removal of these kleshas. Že anarta nivrti, očištění srdce, znamená odstranění těchto druhů kléší. That's the problem we have to deal with. To je problém, se kterým musíme naložit. So we have heard in the previous 2 classes about the characteristics and the power of bhakti. V přednášce jsme slyšeli o vlastnostech a moci bhakti. Bhakti as a byproduct will take away these kleshas. A jako vedlejší produkt bhakti bude, že nám odebere tyto kleši. And will take away your suffering. Odebere nám utrpení. So, kleshachni we have discussed. Tak teď jsme probrali tu vlastnost klešagny. We have discussed partially. Částečně jsme to probrali. We will come to the conclusion tomorrow. A zítra půjdeme k tomu závěru. That we have 4 minutes for questions. Máme 4 minuty na otázky. Any question? Nějaké otázky? Good. How to be said, when you said it's to be asukam adukam sama. Yeah. So come. Some equal to happiness. Jakým způsobem máme vztahovat stejně k utrpení štěstí? So that's a good question. How to become equal to happiness and distress. Dobrá otázka, jak vyrovnat utrpení i štěstí. First, when one identifies with the body, it's very difficult. Na začátku, dokud se stotožňujeme s tělem, tak je to velmi těžké. So what does Krishna say how to deal with it Co Krishna říká, že s tím máme dělat in the beginning? na začátku? That he says, yeah. First he says, Dinasmin jati kamram javnam ja tatati antarapaptistirastu tatanamuiti. Your body changes Říká, že tvoje tělo se mění. from boyhood to youth to old age and then dies. Z dětství do mládí, stáří, potom umírá. And we have to learn to tolerate them. A musíme se učit tolerovat. Matraspast kantyasitoshna sukadukada agama paina nityastam sutishvashvabhata. So one should learn to tolerate this happiness and distress like heat in the summer and cold in the winter. Potom říká, že se máme učit tolerovat utrpení a štěstí, jako tolerujeme letní a zimní období. Yamina vjatatantre te purusham purushashva agama samuduka sukamdriyam. So mitačva kalpate, if one can tolerate this happiness and distress, Potom říká, že ten, kdo dokáže tolerovat štěstí a utrpení, one is
a good candidate for liberation. Tak ten, kdo to dokáže tolerovat, je dobrým kandidátem pro osvobození. But on a more advanced level, Ale na té pokročilejší úrovni you engage in devotional service. se zaměstnáte v oddané službě. And you engage your mind in devotional service. Zaměstnáš svůj mysl v oddané službě. Constantly. Neustále. No time for this raga and dvesha in the mind. You must engage in devotional service. Nemáš čas na rágu a dvešu v mysli, ty se musíš zaměstnat v oddané službě. Your mind is occupied. Tvé mysl je zaměstnána. And it has no time for this raga and dvesha. Nemá čas na nějakou rágu a dvešu. And you are always occupied, you have no time for it. Jsi pořád zaměstnaný, nemáš na to čas. Because you are always occupied in devotional service and use your mind for that. Protože jsi pořád zaměstnán, zapojen ve službě a používáš k tomu svůj mysl. Krishna is in the mind. A Krishna je v mysli. The mind becomes purified A mysl se očistí. and raga and dvesha goes. A rága a dveša je pryč. That's the ultimate method. To je ta konečná metoda. Susukam kartum pave. Raja Vidya. Yeah. Raja Vidya, Raja Goyam, Kartam, Susukam. Kartum pave. Yes, sure. There's another sukha, another type of sukha. A good question. Yes, you understand? Právě otázka, jako Raga Vaishnav taste. Raja Vidya, Raja Goyam. Pravdamitam, Pakshapsya, Paganamdamyam. Že ten servis od nás víme, Susukam, že se vykonává s radostnou náladou. Takže co to je za štěstí? But it's Co to je za druh štěstí, toho sukám. Kterému se máme vyhnout, že? OK. Pratyaksha Paganamdamyam. By experiencing this, by devotional service, one experiences the spiritual happiness of being connected with Krishna. Pratyakshavagamam, to znamená, že tam je ten přímý zážitek, když dáme oddanou službu, tak máme ten přímý zážitek spojený s Krishnou. Then you don't have interest anymore in this moya, this is mine, and this more. That becomes meaningless. You have a higher happiness, not the happiness of the body. Se nezajímáš o to své tělo a to, co je jako já a moje, už prostě máš vyšší štěstí. Yeah, if you experience this higher happiness, Když zažíváš vyšší štěstí, then this ignorance is gone. tak ta nevědomost je pryč. Haribo. Haribol. Thank you very much. Děkuji vám moc krát. We continue tomorrow. Zítra budeme pokračovat. Jai Srila Prabhupada ki. Budeme.